Tohle je Multibeat Multiguide, speciální video věnovaný našemu novému designu. Slingování s tímto baglery je v porovnání například s Monkey Fist designem náročnější, jednak protože beady jsou drobnější a volně se pohybují po stringu. Mají taky vyšší těžiště, takže se to velice snadno, rychle a ochotně překlápí, což ano, využijeme to při provádění triků, ale je nám to překážkou, když se, zkrátka se na tom špatně začíná. Ale samozřejmě to není nemožný, záleží v podstatě na vkusu. Hmotnost beadu, nebo spíš jednotlivého zakončení baglery, je asi 10,5 gramů, lítají tam desetinky v souvislosti s tím, jaký použijete string, jaký použijete typ zakončení. Dá se hrát dlouhá i krátká hra a díky beadům slidujícím po stringu můžete fakt pustit úzdu fantazií a dělat neuvěřitelné kreace. Já rozhodně nedokážu využít plný potenciál tohoto setu, co je v mých silách je ukázat vám nějaký základy, abyste měli od čeho se odpíchnout. Předtím se ale pojďme podívat na jednotlivé typy zakončení. Pracovali jsme na tom dlouho, dělal na tom celý tým, dělal na tom i náš kamarád ze Slovenska, Jurzo, čau. Ve finále jsme přišli s těmihle 5 styly zakončení, jeden z nich je obzvlášť hladový, takže nás to přimělo až k tomu, že jsme udělali malou změnu, a to tak, že kromě spleteného stringu bude parakordů 100, 425 a 550, bude v tom setu metr, právě proto, abyste měli prostor na tady tyhle experimenty, abyste mohli zkoušet úplně všechny různé varianty, co jenom tenhle set nabízí. Nuže, pojďme si rozklíčovat jednotlivý způsoby zakončení. Tak jak ukazuju určitý způsob na určitým stringu, taky doporučuji použít spolu. Ale není to nic vytesaného do kamene, říkám experimentujte, zkoušejte. Pro další experimenty však doporučíme odpíchnout se od naší tabulky, protože ne každý způsob zakončení jde aplikovat na všechny stringy. První způsob se týká pouze 550 a spleteného stringu a je to zakončení bez uzlu. Nastavte si požadovanou délku stringu, nezapomeňte připočítat beady a nechte si taky pár milimetrů navíc. Jakmile spletený string odstřihnete, snažte se jej držet co nejvíc pevně a stabilně, no a pak už jenom zapálit ten konec, nechat chvilku odhořet a co nejdřív potom o zapalovač vytvořit tupou plochu, která bude sloužit jako ten stoper těch beadů. Tohle není něco, co bych čekal, že každý zvládne na poprvé, chce to trošku cviku, zvlášť u toho spleteného stringu, doporučuji trénovat na té 550. Bavíme se o zapalování umělé hmoty, takže si vyvětrejte místnost, nevdechujte to, dejte si nějaký hadr nebo něco takového na nos, dechejte nosem, to neplatí jenom při zapalování plastů, to platí pořád, dechat nosem je důležitý a buďte opatrní. Tak a k čemu nám takovýhle zakončení vlastně bude? Bagler je takto stabilnější díky rovnoměrnějšímu těžišti a zabírá méně místa, takže snáze prolítne mezi prstama. Jako protiklad teď použiju set, který má naopak velký uzel a ten se používá buď k přesunutí obou dvou beadů na druhou stranu stringu, a nebo i k nouzovému zachycení, když je potřeba a když se to stíhá. Ale to trošku předbíhám, nebo spíš chtěl jsem to ukázat v extrémech, protože tam jsou věci nejzřetelnější. No a teď postupně představím 4 uzly, od nejmenšího a nejjednoduššího po ten největší a nejsložitější a začnu tím úplně nejjednodušším, co všichni známe, klasický uzlík. Tohle je tak jednoduchý, jak to vypadá. Prostě uděláte uzel, navlečete všechny beady, nastavíte délku stringu a pak uděláte druhý uzel. Akorát doporučím pro vás ustřihnout pár milimetrů za uzlem, nechte si nějaký operační prostor, vyzkoušejte to baglery, jak se chová, jak vám vyhovuje, a když tak délku stringu ještě upravte a potom, až si budete fakt jistí, tak ustřihnete co nejblíž u uzlu a všechen přebývající provaz zatavte spodní částí plamene zapalovače. Zajímavost, u parakordu 550 se dá malinkorníma nůžkama ostříhat obal a z jádra se dají udělat bílý třásně. Dalším uzlem je takzvaná osmička, je to jednoduchý uzel a jediný, co je potřeba si na něm pohlídat, je to varování, aby vám vznikl takovejhle spíš kulatý než placatý tvar. Jako další na řadě je fishtail, neboli rybí ocas. Já mám tenhle uzel moc rád, otevřel mi tak trošku bránu do světa pletení obecně, protože mi ukázal úplně jednoduše a jasně, o čem ty základy jsou. Udělat smyčku a jet nad, pod, nad, pod, nad, pod, nad, pod. Osvojíte-li si fishtail, budete mít možnost vyrábět různé přívěsky a náramky, a to tak, že nejenom pro parádu.
Jsou různé praktické varianty, které po rozpletení, který trvá pár sekund, poskytují tolik metrů provazu, z kolika to umotáte. Posledním uzlem tohoto videa je variace čínského knoflíku. Dá se použít i jako knoflík, když na druhou stranu dáte vhodnou smyčku, a my ho teď použijeme jako luxusně vypadající stopér na naše multibeady. Při motání tohoto uzlu budeme řešit navíc kromě nadpod taky tvarování. To znamená, v první řadě už ty dvě první smyčky by měly být zhruba stejně velký a v průběhu toho motání by se neměl měnit jejich tvar, což vlastně platí pro většinu ostatních úpletů. Je to velice nápomocný, když si člověk takhle vytvoří jakýsi obrazec z těch provazů, který udržuje a tomu pomáhá v orientaci. No a jakmile volný konec provlečete obouma smyčkama a budete ze spoda trefovat ten střed, v tom stejném místě podeberte prstem celý úplet, abyste mohli už v ten moment tvarovat kuličku a komfortně to celý začít dotahovat. Je celkem jedno jakým směrem, pro začátek vám jde hlavně o to zachovat ten tvar, aby byl nějaký. A potom po případě jde udělat další kolo, při kterým z té kratší strany už uděláte tu první smyčku, kterou si budete celou dobu hlídat a stáhnete si to po tom směru stringu, jak budete potřebovat. Pro naše potřeby je ideální uzel co nejvíc stáhnout, protože bude menší a tvrdší, tím pádem bude mít ideální hmatovou odezvu. Tady už uvítáte pomoc nějakých menších kleští. OK, takže string zvolený, délka nastavená, úzel stažený, jdeme motat. Vybral jsem pár základních triků, na kterých se vám pokusím ukázat, jak funguje ten přesun volného beadu po stringu, ale předtím ještě ukážu, jaký jsou konkrétní vlastnosti, jaký jsou výhody a nevýhody varianty s uzlem a bez uzlu, protože vidíte, ten rozdíl je velký, takže gap transfer, to je první, na čem to ukážu, tam kdy se projeví výhoda té varianty bez uzlu, kdy vlastně vidím, že mě to prolítne mezi prstama úplně samo, nemusím se moc snažit. Naopak, když to zkouším tady s variantou s tím uzlem, musím prsty hodně roztáhnout od sebe, dávat si pozor, cítím, jak se mě šlachy napínají, je to něco úplně jiného. Naopak ale tady tato varianta má výhodu v tom, když dělám právě, se dostávám k jednomu z těch způsobů toho přesunu volného beadu ve springu. Když mi to tady takhle bude ujíždět, mě to ten úzel zachytí.
kolikrát se to fakt hodí, já to teď vlastně můžu, otevírám mě to konec konců i nový možností, já můžu všechny beady přesunout na jednu část a pomocí toho uzlu nějakým způsobem operovat, než si to zase rozhodím rovnoměrně. Každopádně triky, které teď ukážu, se dají použít ve všech možných variantách. Já jsem si vybral variantu bez uzlu čistě proto, že jsou na ní hezky vidět minimalistické pohyby, které jsou při tom rozdělování beadů potřeba. Při učení se jakýhokoliv nového tvaru beadů se vždycky vracím k začátkům, což je pro mě air pump a palm flip, začátek naší příručky. Vracím se k tomu, co notoricky znám a nechám mozek, ať si načte ty nový rozměry toho beadu, který právě používá. Mozek není nic než kalkulačka a musí si načíst nový vzorečky, to je všechno. Chce to trošku času. Nuže, jak na to? Pro základní představu pomůže takovýhle jednoduchý pohupování, kdy s každým tempem necháte to baglery trošku vlastní váhou poposunout, dokud vám nezůstane mezi prstama jenom ten koncový bead. Tohle teď můžete zpracovat třeba tak, že to podeberete palcem, přesunete do top gripu a švihem chytíte v bottom gripu, kde si to můžete docela pohodlně porovnat, rozdělit znova na rovnoměrné díly. Tahle technika se používá například v kombinaci s reboundem, kdy si při každém tom odrazu trošku pošteluju ten bead, který držím a pomaličku to posouvám, dokud mi nezůstane mezi prstama jenom ten koncový bead. Ještě se na chvilku vrátím k těm palm flipům a air pumpům. Tam to rozdělení funguje docela jednoduše tak, že například při variantě dolů už před tím vypuštěním si tady můžu ten bead rozdělit. Nechat je spojit a potom přistát. Zpátky to funguje stejně a aby to bylo celý plynulejší, tak se dá použít slip, nechat baglery protáčet a zatímco se bude protáčet, tak se dá bead rozdělit, naštelovat a zpracovat. Při variantě směrem nahoru je potřeba tak nějak na poslední chvíli popustit ten bead v top gripu, aby se zbytek svezl dolů. Další na řadě je trik, který se velice brzo objeví v nových dílech našich tutoriálů, taky už jsem o něm mluvil ve fifťáckém videu a je to variace triku Around the World, neboli kolem světa. Využívá pnoucího gripu, tension gripu a vypadá asi takhle. Patří mezi repeatery a zároveň já ho používám právě k tomu, že tady v této podobě, v této fázi se dá bead rozdělit a vlastně to bylo to první, co já jsem s tím začal dělat, že jsem si to takhle přehodil přes palec do toho fakey high gripu a takhle jsem si to jenom cvakl a jel jsem dál v tom repeateru, takhle tak. Nevím, jestli to má smysl, ale vždycky si hlídám, aby teď když ho bead vypouštím z low gripu, tak aby mě šel takhle napravo od toho beadu v high gripu teď. A teď když vypustím ten bead z fakey high gripu, tak mám zase takhle tak ten string po levé straně toho drženého beadu a pak nahazuju na palec. Tam vlastně při jedné variantě tohoto triku chytáte v top gripu, kdy musíte fakt natáhnout palec a přistát na konci toho prstu a chytit ukazovákem. V naší variantě, co děláme teď, nás zajímá fakey high grip, to znamená, ten palec nebude tak moc jakoby potřeba, aby se vzdaloval od malíčku.